Dobré ráno, my jsme právě na cestě do San Diega a mám pro vás pár takových updateů. Včera jsem byla na řasách, protože mi všichni vypadaly a už prostě vypadaly hrozně, takže jsem se rozhodla, že půjdu tady. Ale říkám vám, že tady ty ceny za řasy fakt nejsou jako v Česku. Já jsem za ně zaplatila $160, což je jako hodně levný, jako na poměry, co jsou tady. Každopádně dneska budeme celý den v San Diegu, teďka nám bude cesta trvat cca 2 hodiny. A těším se tam hrozně, protože všichni říkají, že San Diego je strašně hezký, tak uvidíme. Úplně jsme stihli snídaně, ale jsem se včera koupila v Erewhon tyhle ty overnight oats s matchou, takže jsem na to hodně zvědavá. Každopádně jsem si v Erewhon včera dala i oběd a konečně to bylo něco jako zdravýho a prostě něčeho, z čeho jsem se jako necítila špatně. Ne jako, že bych se prostě dala jako něco nezdravýho a cítila jsem se jako blbě, ale i z toho důvodu, že prostě si cítíte po všem tak jako hrozně těžce a všechno je hrozně mastný a tak, takže to bylo včera hrozně dobrý, tak jsem moc zvědavá na tohle. Každopádně, takhle vypadají ty řasy, mně se teda hrozně líbí, já si dávám úplně stejný i v Česku a jsou fakt hezký. Já jsem se trošku bála, protože já jsem taková jako docela puntičkářka a kdyby to nebylo jako podle mých představ, tak z toho budu trošku vyřízená, ale tyhle se mi fakt líbí. Každopádně do Erewhon vás ještě mám v plánu vzít, abyste to tam všechno viděli, protože já jsem z toho obchodu tak strašně moc nadšená, že to ani není možný, tam mají prostě všechno tak, no takhle si přesně představuju perfektní jako obchod s potravinama. A dala jsem si jinak teda lososa, k tomu jsem si dala ten Emma Chamberlain salát, což je v podstatě kale s nějakou jakoby citronovou zálivkou, já nějak začala divně mluvit. A jsou tam i fazolky a je to fakt jako hrozně moc dobrý. A potom jsme si dali květák, který byl v nějaký buffalo omáčce a prostě to chutnalo jako maso a bylo to fakt jako hrozně dobrý. Takže mám určitě v plánu tam vyzkoušet ještě něco a já se jdu dělat něco se svým hlasem. Už jsme v San Diegu a že jsme do takový typický diner prostě v Americe a když přijde, že jsou tady jenom místňáci, je to tady prostě takový hrozně hustý, jak kdyby jsme byli v nějakém filmu. Trošku mě překvapilo, jak obří to je, protože mi přinesli 2 talíře, ale jsem hrozně zvědavá na ty pankejky a nevím, no, tohle mě zase tolik neláká. Ale jako palačinky vypadají dobře. Jako musím uznat, že to je fakt dobrý, ale je to totální prasárna, je to prostě hrozně mastný, i ty vajíčka, ale chuťuje je to prostě hrozně dobrý. Takže přišla by si sem znova? Znova asi ne, já mám radši něco takového lehčího, ale jako není to špatný. Chtěla jsem si prostě vyzkoušet vždycky jít do takovýhle jako typický americký jako restaurace a to jsem si splnila. Přijdu si tady trošku jako ve filmu. Teď jsme dojeli k nějaký letadlový lodi, je to tak? Jo. No, nebyl to teda můj plán, tohle vymyslel Ondra, takže to není úplně holčičí, je to takový hodně klučičí, je to nějaká, nevím co, já se v tom úplně upřímně nevyznám, ale jdeme se sem podívat a všechno to zjistíme. A potom už pojedeme podle mýho plánu, což je Balboa Park, potom, no, všechno to uvidíte, tak jdeme. Loď mě teda osobně úplně nenadchla, není to podle mě nic jako holčičího. Každopádně teď jsme v krásném parku, který se jmenuje Balboa Park a jdeme tady celý projít. Hrozně mě bolela hlava, takže jsme se stavili na zmrzku doplnit cukry. A tahle zmrzka je taková nějaká podle mě jako zdravá, protože třeba ta zmrzka, co mám já, je ze 100% melounu. Dala jsem si i stracciatella a je fakt dobrá. Opravdu zážitek na celý život. Je to moc hezký, ale nedá se tady dýchat, smrdí to tady jak zoo, nečištění celý život. Fakt je to. Tady paní, co jsem potkala po cestě, vypadala, že se poblije, tak jsme se spolu smáli, že to je fakt hrozný. Já mám hrozně citlivý nos a tohle nedávám. Měli jsme hrozný hlad, tak jsme zašli na sushi a my jsme se hrozně báli, protože jsme tady dostali takový papír a měli jsme si vyplnit, co chceme. A my jsme se báli, že dostaneme prostě od každého jenom jeden kus a teď nám přišlo tohle. Takže jsme jako spokojení, jdeme to ochutnat, doufám, že to bude dobrý a neumím s hůlkama, takže to bude trošku problém.
Jako není to žádný zázrak, ale jde to, no. Na Mělníku máme lepší sushi. Já jsem vám slibovala, že se společně budeme podívat do Erewhon, takže dneska to budeme udělat a vyzkoušíme i Hailey Bieber smoothie a nakoupíme tam pár věcí. Domů, tak si chci pořídit tenhle ten Sea Moss Gel, což by mělo být i v tom Hailey Bieber smoothie a má to být prostě hrozně prospěšný pro vaše tělo, má to spoustu minerálů, ale teď to ještě brát nebudeme, protože ještě nás čeká dlouhý trip a tohle koupíme až předem zpátky do LA. Právě jsme vyšli z Erewhon, byly tam na nás fakt nepříjemný, že tam natáčíme. V jiných obchodech mi přišlo, že jim to jakoby vůbec nevadilo, ale tady byly nějaký jako takový podrážděný, protože to tady jako o dost větší, takže přemýšlím, že se budeme možná pak podívat ještě do nějakého jiného. Každopádně jsem si koupila Hailey Bieber smoothie za 5 kg, tak doufám, že aspoň to bude dobrý, jdu ho ochutnat a dám vám vědět. Jo a vlastně jsem si koupila ještě tyhle vitamínky, které jsou od Kourtney Kardashian a nedají se posílat do Evropy, proto jsem je chtěla vyzkoušet. Přemýšlela jsem, že vezmu ještě jedny, ale nakonec jsem si to rozmyslela, protože stojí 650 korun plus taxa, takže jsem vzala zatím jenom jedny, uvidím, možná až přijedem zpátky, tak se ještě koupím, protože my se vracíme do LA potom ještě na 2 dny, takže tady pak budeme dokupovat takové ty věci, co jsme ještě nekoupili a teď si jdu dát moje smoothie. Tak Hailey Bieber smoothie je fakt jako extrémně dobrý. Za tu cenu, jakože stojí to 500, bych si to asi nedávala každý den. Podle mě to jako stojí za vyzkoušení, ale myslím si, že to budete si prostě moct udělat stejný drink doma, když si na to koupíte ty ingredience. A je tady extrémní hluk, takže já doufám, že jste aspoň něco slyšeli. A jako určitě bych ho doporučila, fakt moc mi chutná, je to sladký, ale prostě 500 je dost.